Tak vás tady vítám u prvního farmlogu z Orby. Máme traktor New Holland T7260 a pluh Lemken Diamond 10 šesterák. Tady jsme na takovém menším políčku, asi 6 hektarů. Ne, 24. Tak se do toho pustíme. Zapneme si předek, automatickou uzávěrku, podíváme se na okruhy, výkon, tady se to nastaví na joystick, dáme zvedání kolečka, otáčení, potvrdíme, jo, teď by to mělo jít, hodíme si pluh doleva, zvedneme si ramena co nejvejš, tady si nastavím, aby mi to počítalo hektary. Tady mám vlastně zavřený okruhy, to používám jenom tady ty dva. Máme to tam hozený. Když to když tak načneme. Pustíme si tam zadek nejdřív. Si takhle uděláme tu jednu brázdu. Tu jednu brázdu, pak to hodím k tomu. Vlastně traktor má 220 koní, když si vlastně přidá, tak má těch 260, no. Prostě New Holland koně, oproti John Deereovi. John Deere better. Co to takhle krásně od to oddělíme. Traktor má necelých 1900 motohodin. Letos mu jede třetí sezóna. Se jsem ho dostal na jaře 2018 březen. Funglovku teda. Tady vlastně mám terminál od Bogbaila, máme letošní nový rozmetadlo na hnojiva M35 plus, vlastně i s váhou, plus vlastně i navigaci v tabletu. Pak tady mám terminál od Léba Horše, od postřikovače 4LT na 4000 litrů, ramena 1,20, no, blbý ramena, no. No, byl zase k tomu i ten joystick, ten používám akorát na rozkládání, na pouštění postřikovače, trysek. No. A je vlastně máte joystick, nahoru dolů řazení, dopředu dozadu, ramena, okruhy, jsou i tady okruhy, plus tady ještě okruh. No, to je ramena. Nahoru, dolů, kolíbka vlastně se tomu říká, nebo říkám tomu kolíbka, to je multifunkční joystick, na to se dá nastavit prostě jakýkoliv okruh, to nastavíš tady na čudlik a další okruhy, tady se dáš vlastně dva okruhy, pak ještě zmáčneš a máš další dva okruhy. No. Tady jsou vlastně zamykání, tady je časová, až to používám teď na pluh. Na otáčení. Tady to byla louka, tak to tady je takový víc matlavý, kurva. Pořazíme na desítku.
zvedneme si kolečko, trošku se natočíme v pluh. Já mám takový osmičky, se otáčím, ale... Asi a tady máte ty kvalty, tady vám to ukazuje dopředu 10, dozadu 3. Plus tady je vlastně reverska dopředu, dozadu neutrál. Myslím, co nejvíš, abych... Tady po gasku do souhra, hodíme si pluh na tu stranu. To je sranda, si se udržím v té brázdě. Dáme si tam zájem do brázdy. Dolů ramena, zadek. Trošku otáčky. No je jedenáctku, trochu otáček. Mezi maxem do těch 2000 otáček, víc ne, víc ho nehoním. To je asi zbytečný. Stejně udávají ty výrobci, udávají, že při 2000 otáček máš to, takový a takový koně. No, už to tam pěkně hází. Vorám to nějakých 20 čísel, když jsme vlastně začínali vorat, tak bylo přes 25, no ale trošku nám tady sprchlo, trošku víc. Pšenice máme jenom 100 hektarů zemi, z nějakých skoro 200. Jsme to nestíhali, když pršelo. Se uvidí, no, snad se to počasí trošku změní, aby jsme aspoň zasili ty pšenice. Vorat se dá, když je mokro, no, ale prostě zasejt, no. A mají problém hlavně s přípravou. Vždycky ty se normálně zabaly, zacpaly jokery, máme štěřky, joker, nesený. Tak jsme vlastně připravovali teránem 3-metrovým, neseným, předsečkou. To jediný jelo, no, když bylo takhle mokro. Vlastně tady. Mi to i počítá hektary, spotřebu na pole, na hodinu, jak dlouho s tou naftou ještě vydržím, proklus, asi to máte i tady, proklus, čas, tady je možností, tady se dá toho nastavit, tady jsou vlastně ramena, vývodák, tady vlastně tady je vývodák, zapínání zadního vývodu, tady má vlastně otáčky vývodáku, jak 1000, tak 540, i na eko, i na velký otáčky motoru. A je ruční plyn vlastně, to každý snad pozná. Je to hrbatý, no. Vlastně já už mám nějaký skoro 100 hektarů zvoraných a ještě mi chybí maxové tak 50 vorat a bude klid od pluhu. Akorát ta pšenice, no, by se mohla dostat do země, kurva. Snad všechno běží tak, jak má, se uvidí. Protože mi tady GoPro neukazuje, co natáčím vůbec, nevím, co s tím je.